10 a 300 metrů zhruba. Držte se vlevo. Bylo, vole, fakem. Jeď dál. Fak, a rozbitý auto mám do píče. Co to tam ale dělalo? Já nevím. Zastav to na kraju. Tak mám rozbitý píče auto. Píči, vole. To tam kurva nemělo co být. No neviděl, vole. Jak to pravá, a štěsně před tím, co jsi mi to řekl, vole. Jsou píče, mám rozmácený auto. Píča. Jeď to pravá. Tak to je piči, vole, to tam kurva nemělo co dělat. Tak asi kurva muselo dát, vole. No tak mám rozmácený celý přes, já jsem piči, no, mám po autě, to je piči, vole.